Chodí, nepadaj! Já jsem se kluk! Buď! Já vám to ukážu pro fajt! Mám tady štít a vidur. Jo, máš. A je to o tom, že pokud ten člověk potom nevstane, tak je to technický KO, že jo? To není technický KO, to není KO. Pojďme! Pojď! Jo. Neboj se ho, on jenom vypadá, vole! Pojď! Výho, kopej ho! Pojďme! Kopej ho, na to máš ty voli! Kopej ho! Dobrý, kop. Zatleskáme!